A nás čeká 10. kategorie Česká beletrie pro dospělé a zároveň tedy i český bestseller roku 2012. To takže nejprodávanější českou beletrii pro dospělé, český bestseller 2012, se stává žítkovské bohyně Kateřina Tučková. No, Katka je někde v Asii, takže když strašně chtěla si to přezít, tak bohužel nemohla přijet. Já bych samozřejmě chtěl poděkovat hlavně jí, protože to je podle mě úžasné, že tak mladá, sympatická dáma dosáhla takového úspěchu v poměrně oboru, který je často zaslíben spíš starším, zkušeným mužům. A jsem samozřejmě rád, že naše nakladatelství se může podělit na tom, aby ta knížka našla cestu ke čtenářům. Gratulujeme moc nakladatelství Host a především Kateřině Tučkové za její žítkovské bohyně. Český bestseller za rok 2012, naše hlavní dnešní ocenění. Takže jí tam na dálku máváme a blahopřejeme.